Ahoj, tentokrát jsme ve Francii na jednom velkém jezeře a máme před sebou 14-denní výpravu. Je půlka října, voda má zhruba 13 stupňů a tak se vám budeme snažit přiblížit den po dni, jak to na takových výpravách chodí, jak se situace vyvíjí, jak měníme třeba montáže, krmné místa a tak dál. Začali se objevovat ryby na krmném místě, druhý den. Na příklad odhadem 10-11 kg. Ryba je zatím úplně prázdná, takže asi dala čerstvě na krmení. Uvidíme, co bude dál, co přinese noc. Dáme třetí den, večer naší výpravy. Přišel další záběr. Krásný velký kapr, 24 kg. Místo jsem první den rozkrmil zhruba kilem bojlí, trochu peletama. Položil jsem tam extra tvrdý bojlí jako nástrahu na panáčka z broskví. Nechal jsem to 3 dny v klidu. Tohle je výsledek, první záběr z toho místa. Krásný zdravý šupik. Bojovná velká, silná ryba. Kvůli takovým rybám se vyplatí jezdit na výpravě. Nádhera. Už druhý den nám to prší, ale rybám to určitě nevadí. A nám taky ne. Děkuju. Pro tyhle okamžiky stojí jezdit na kapry. Tady jednoho krásného nočního dobla. Každý zabral na něco jiného. Ten můj je na novou směs seafood švestka česnek. A Jarda chytil na bioskvit s týřákem. Krásný dobl šupináčů podzimních. Pořád nám prší už čtvrtý den.
Tak jdeme pustit. Zavezem to znova, ať můžou přijít další. Krásný kapři. Čtvrtou noc se nám kapříci trochu rozjezdili. Před dvěma hodinama jsme měli krásnýho dobla, teď je tady další ryba. Zase na biosquid. Krásný vysoký šupík, 16 kg. Hezká ryba, uvidíme, co bude dál. Jestli přijde i nějaká matka pořádná. Krásný ryby, krásná noc. Ahoj, a nechte si taky něco na ránu, přes den je to hezčí. Je pátý den naší výpravy. Ta poslední noc, co se týče kaprů, byla zatím nejproduktivnější. Přišly tři krásné ryby. 15, 30, 16 a 17,5 kilo. Hned od začátku jsme zvolili dvě různé taktiky. Část míst jsme rozkrmili větším množstvím krmení a část prutů jsme zase zaváželi jenom s jednotlivými kuličkami okolo. Všechny ty ryby, co jsme chytli, byly prázdné. Takže spíš funguje ta taktika méně krmení a atraktivní nástraha. Takže teď to trošku přizpůsobíme po tom pátém dni. Zkusíme ty krmné místa na chvíli opustit, pruty dáme trošku bokem na jednotlivý nástrahy s krmením třeba 10 kuliček okolo a uvidíme, co to přinese. Zhruba z 6 metrů na biosquid s tygřákem, váží 15,40 kg, zhruba půl hodiny jsem ho musel kotvíčkovat, protože zůstal ve vásce a nakonec se mi ho povedlo dostat ven, tak s ním mám radost a děkuju a půjdeme ho pustit.
Máme tady další noc, pořadí pátou. Dneska se hodně zlepšilo počasí, ani nepršelo pořádně. A se stmíváním přišly další záběry. První je kepřík 13,80. Přišel na Biosquid opět. Vypadá to, že začnou kapři najíždět do krmného místa. Do toho, co jsme rozkrmili víc. Že nám to přinese i další ryby. Máme tady druhou rybu téhle noci. Jak jsem říkal, blíží se úplněk. Tak nějak tajně doufám, že ještě přijde jedna nějaká pořádná ryba. Tady je taková předzvěst, krásný bojovný šupik 17,40. Opravdu krásný boj, silná ryba. Doufám, že to bude takhle pokračovat. Moc hezká rybařina zatím. Máme tady další pěknou rybu z podzimní francouzské výpravy. Zabral zase z 6 metrů na Biosquid tygří ořech. Vymotal mi zhruba 200 metrů šňůry, než jsem ho doběh. Ale stálo to za to. Tak díky a půjdeme ho pustit. Pět minut po závozu přišel takovýhle krasavec, 23 kilo, zase z 6 metrů. Tentokrát to byla švestka česnek a popka broskev. Moc krásný kousek, nešel ani do jízdy, šel jenom do padáku a čekal tam u první vásky, tam z tý jsem ho dostal a byl venku. Tak díky a jdeme ho pustit. Další záběr je zhruba 9 večer. Od odpoledne už jsem měl asi 6 záběrů, z toho dvě ryby přes 20, teď byl jeden menší, tak to znova položíme a budeme čekat na dalšího, doufám, že bude zase větší. Thank you.
Praska česnek a popka broskev. Funguje to spolu úplně skvěle. Ta ovocná chuť si myslím, že tomu dodává takovou tu agresivitu a ty záběry jsou hrozně rychlý. Takže to tam nalíčíme znovu a jdeme čekat na dalšího. Tak tady máme dalšího kapra z dnešní série. Opět zabral 6 metrů. Má 18 kilo. Přišel na česnek s přešveskou a popka broskev. Fungují mi tady tyhle dvě kombinace úplně skvěle. Tak ho jdem pustit a máme ještě trochu síly na dalšího. Máme tady 8. den výpravy, asi 7 hodin ráno. Přišel tenhle ten šupik 14,60 kg. Včera jsem měl taky záběr, ale bohužel jsem rybu ztratil ve vásce. Podařilo se mi ji dostat. Tak uvidíme, tohle je z nového místa, kde zatím záběr nebyl za celých 8 dní. Třeba tam ty ryby začnou najíždět. Ty místa, z kterých to chodilo, do teď se trochu odmlčely a začíná to brát z těch jiných. Může to být jaký způsobený tím, že jsme tam nějaký kapry chytili a tak jsme je rozplašili, že se teď přestěhují jinam. Máme před sebou ještě 5 dnů, tak věřím, že ještě nějakýho pěknýho kapříka vytáhneme. Se vyrval celou šukot.
Vidíte, jak je od bahna začal, ne? Od bláta, hele. To je tím, jak se tam zarejvají do toho bláta určitě. Je tady vysoký, hluboký bahno. A oni to z toho vybírají. To bude krásně seklej. No bioskvit s tygřákem ochuceným. Máme tady druhou rybu z krmného místa, který jsem krmil od prvního dne, takže 8 dní. Ráno z toho přišel ten kapr 1460. Tady druhá ryba 1860. Krásný bojovník, bylo tu, kde jsme na vodě snad 20 minut. A jedna ryba, i to vypadá, že zašli zajíždět na to krmné místo. Tak doufám, že série záběrů bude pokračovat. Krásný, zdravý, netknutý šupik. Bojovný a silný. Moc hezky. Necháme se překvapit, co krmné místo přinese. Blíží se noc, vždycky v noci bývají nějaký záběry, tak uvidíme. Jdu ho pustit a rychle to zavíst, ať přijde další. Teď si ukážeme zavážení, je tu poměrně hodně bahna, takže to tak položíme, tam spadnou na dno. Držíme to pořád trošku našponovaný šikmo, aby se návazec nezamotal, a poté vyzvedneme, je to docela stuha, ale vyzvedneme to z bahna, položíme znova. Teď už zbývá jenom zakrmit, tady to je kešůřek, teď nám to krásně přenefouká, takže takhle. Kolo montáže zhruba dvě hrsti, bohatě to stačí. Tak, můžeme čekat na rybu. Tak potom, co montáž položím, tak nejkratší cestou jedu k prutům, ke stojanu, k vidličkám konkrétně. A lehce si přibržuju vlasec prstem, tak aby mi to neudělal nějaký pytel velký. A to by asi bylo tak všechno v zavážce. Tak máme za sebou další dva dny. U úplňku ryby trochu ustaly, máme 5 kaprů do 12 kg. Tak si teď ukážeme, jaký návazec byl doteďka neúspěšnější a jaká nástraha. Jako nejúspěšnější nástraha se ukázal bioskvit extra tvrdý v kombinaci s ovocnou plovkou, a to buď broskev nebo brusinka. Tato živočišná příchuť vždycky dobře funguje s ovocnou. Extra tvrdý proto, aby nám to nerozbily cejni. A když nemáme záběr třeba dva dny, tak máme jistotu, že tam to bojlí vydrží. Že nečekáme na záběr zbytečně. Panáček je vhodný tady do toho bahna, protože je tam poměrně velká vrstva bahna, asi odhaduju to na 30-40 cm a ten panáček nám zůstane ležet nahoře. Druhou ještě úspěšnou montáží bylo používat to spolu s tygřím ořechem, což taky zajistí ten tygří ořech, že to tam zůstane. Teď něco k návazci. U návazce je důležitý ostrý háček, já používám háčky Fox, protože si myslím, že patří úplně k nejlepším. Bůží ruka přetažená tak, aby když ten kapr to bojlí nase do pusy nebo do tlamy a poté pojíždí, tak krásně díky tomuhle se mu zasekne do spodního pisku, vidíte, jak to krásně funguje,
a decentní rovnátko, ne žádný obludnosti velký, ale prostě něco decentního a lehkého. Tady ještě zatížený gumovým brokem, tak aby celá montáž, když ji tam pošleme, ležela takhle na dně. V podstatě ten kapr, když si to přizvedne, tak krásně si to takhle píchne do toho spodního pisku. A všechny ty ryby, co byly chycený, tak 99% byly krásně chycený za spodek. Tohle montáž, kterou používám teď pro většinu případů, je velice, velice úspěšná. Friedrich Bauern. Co? Friedrich Bauern. Jsem si chtěl zpomalit. A zrychlil jsem si. Akorát jsme si ukazovali návazec, tak na něj přišla ryba, takový jako nám tady teď chodí okolo těch 12 kg. Tam má taky odhadem 12-13 kg. Krásný kapříci. Po tom úplňku ty velký ryby, jak jsem říkal, ustaly, ale takovýhle ryby nám pořád chodí. Tak uvidíme, jestli ještě máme pár dnů, jestli ještě nějaký větší přijde. Jinak je to moc krásná rybačka. Tak budeme pustit a ukážeme si další úspěšný montáž a nástrahy. Tak jsme zpátky z výletu z vody, kapřík přišel jako na zavolanou. Zrovna jsme o nich mluvili, tak přišel. A ten přišel na tu druhou kombinaci, co tady používáme dobrou. To jsou dumblesky biosquidový. A k tomu nový bojlí seafood, švestka česnek. Ta směs seafood vychází ze směsi původní Club Benzim Fish, která se skládá z mořských produktů. Teď obohocená o nějaký další přísady, proto ten název seafood. A do prodeje dáme na jaře příštího roku. Tak, dáme jednu zarážku. Porovnáme zase ty bužírky. Tohle je strašně důležitý, protože kdyby tam ty bužírky takhle správně nebyly, tak ta montáž prostě správně nefunguje. Tohle je vlastně montáž i nástraha, na který už jsme teď ulovili toho kapra. Ta nástraha, ten seafood je velice atraktivní. Ve vodě na rozdíl od biosquidu se to jako lehce odmáčí a proto se to hodí třeba pro krátkodobý rybolov nebo takhle do chladnější vody nebo i když jdete na krátké vycházky. Je to mnohem atraktivnější než ten biosquid, ale ten biosquid tam zase mnohem díl vydrží, jo? Takže je potřeba vždycky správně zvolit to bojlí. Co se týče struktury, je krásně vidět ty různé rybí produkty a mořské věci. A jak jsem říkal, je tam esence švestka a
koření, česnek, je v tom, máme sušený česnek, není v tom esence česnek, ale pravý česnek. To vše asi k nástrahám. Teď si ukážeme něco o krmení. Bývají nám dva dny. Zvolili jsme taktiku, že jsme rozkrmili jedno místo hodně. Hodně, aby pro představu vaší hodně bylo zhruba 10 kg té směsi, kterou tady teď ukážu, a do toho 5 kg bojlí. Takže dejme tomu 15 kg nástrahy na první zákrm a zakrmili jsme s ním plochu tak zhruba bych řekl 20x40 metrů. Do tohohle zakrmeného místa jsme umístili dvě montáže, já jsem dal jednu přímo do krmení, jednu na kraj a pak další dva pruty okolo těchto krmných míst, zhruba tak 30 až 60 metrů, každý prut na jednu stranu a kus zakrmení. A tam už jsme pouze položili montáž a hodili dvě hrsti kuliček bez jakýchkoliv dalších přísad. Maximálně jsme použili obalovačku přímo na nástrahu. Takže teď k té směsi na to plošné krmení. Základ tvořil asi 2 kg tygřího ořechu. K tygřímu ořechu používám kukuřici. Používám záměrně bondulku nebo mraženou kukuřici, protože ona je sladká a přitáhne nám ryby do krmení, když samozřejmě pak na ní nechytáme. Jo, ale jako na ovonění toho místa krmního, aby v něm bylo hodně drobných částic, je to dobrý. Betajnový pelety. Jsou pelety z rybích mouček doplněný betajnem. V podstatě do každého mixu je dávám, když takhle krmím. A teď podle bojlí, který používáme, my používáme bojlí Biosquid, takže velký pelety Biosquid 18. Tak, celý tenhle mix takhle promíchám. A pak ho zaju liver boosterem, zase příslušný příchutě. Protože chytáme na Biosquid, tak Biosquidem. Jo, tahle ta dozička nám v pohodě stačí na těch 10 kg krmení. Pořádně promícháme, aby se ty játra dostaly do všech částic. Ideální je, když ten mix můžeme nechat odpočinout třeba do druhého dne. Ty částice to krásně pojmou, ty játra, a potom se pomalu uvolňujou a dělá to vlastně takovou vonavou stopu v té vodě. Ještě jeden tip, jak zatraktivnit ty nástrahy mimo to krmné místo, je obalovací pasta, která vlastně tím, že se rozpadá, tak láká ty ryby k té nástraze přímo na tom krmném místě, kde je těch nástrah málo. To místo položíte vlastně montáž, kuličku a vlastně okolo zakrmíte zhruba 20 kuliček. Teď vymyslet nějaký způsob, aby tu vaši kuličku nebo tu vaši nástrahu si vzal ten kapr jako mezi prvníma, je to, že ji nějak zatraktivníte. Buď ji můžete nadipovat, anebo co mě se osvědčilo ještě víc, jí zabali takhle do té pasty z Biosquidu. A ono se to pak chová vlastně trochu jako peleta, protože se to odpouští, ale uvnitř pořád máte to extra tvrdý bojlí, který tam vydrží 3 dny. A ta pasta se pak rozpadne a ta nástraha tam leží pak v takovém obláčku, jako bych řekl, té rozpadlý návnady, čili ten kapr to nasaje i s tím krásně a s důvěrou. To je takový způsob, jak si urychlit záběr. Tohle, když jsme tam dali, tak ten záběr přišel mnohem dřív. Mám tady pro vás další dva tipy na velký zahraniční jezera. První z nich je obyčejný backlead, ale který zde je velice potřebný, protože se zde vyskytuje velká spousta vláčkařů a jachet.
Takže když zavážíte někam do větších dálek a máte pletenou šnůru, která většinou plave, tak ji potřebujete nějakým způsobem zatížit. Takže jestliže vyvážíte 600 a víc metrů, potřebujete na několika místech po cestě na vlase spustit takovýhle nějaký backlead a jednoduše přicvaknete na vlase nebo na šnůru a spustíte do vody. Tenhle backlead má výhodu tu, že když někde uvázne, tak se jednoduše rozpojí a zůstane ve vodě a vy máte dál volnou montáž, abyste mohli zdolávat. Jenomže druhá věc je ta, že se na těchto jezerech vyskytuje velká spousta pařezů, jako je třeba tento, a šňůry se pod to velice lehce zasekávají. Z tohoto důvodu potřebujete s sebou další věc, kterou bych vám rád ukázal. A je to kotvička, bez který se na těchto vodách si myslím nedá obejít. Je dobrý, aby byla s hábojkou a s dvěma trojháky zalitými v olově, protože když potom jdou pod ně, aby vám zabírali přesně v tom blátičku a v tom sedimentu, co na dně je, aby vám zabírali ty šňůry a abyste je dokázali dostat ven. Takže když se vám dostane pod nějaký takovýto pařez váš vlasec nebo pletenka, většinou se to stane po záběru nebo po velkém větru, když vám dokážou vám to i trávy zaníst takhle pěkně pod ten pařez a vy z druhé strany nemáte možnost to vyháčkovat. Jelikož je to někde v hloubce, vy to ani špičkou nedokážete potáhnout, tak je dobrá tahle kotvička. Takže vlastně tady vám jde šňůra od prutu a kapr pokračuje někam za tu vásku. Takže vy potřebujete vzít si tu kotvičku, hodit si ji na předpokládaný směr, kde se ta ryba bude pohybovat. Vy váznete z téhle strany, tak si to musíte proházet z druhé strany, abyste chytli tu vaši šňůru a dostali ji z vody ven. Takže musíte tahat lehce pod ně, nesmíte s ní nějak extra škubat, abyste si ji nenazvedávali. A vlastně v tu chvíli, když vy zjistíte, že jste zachytili tu vaši šňůru, tak musíte povolovat u prutu, povolit si brzdu. Vytáhnete tu šňůru ven, musíte ji přestřihnout a vytáhnout si z podvázky šňůru, pak si ji jednoduše navážete a můžete vlastně lehce pokračovat za kaprem k úspěšnému zdolání. Takže šňůru jsme si navázali za váskou a v klidu můžeme pokračovat ve zdolání a úspěšnému vytažení ryby nebo vaší montáže. Takže jak jste viděli, práce s kotvičkou je velice snadná. Ještě bych rád upozornil na háčko, který je velice důležitý, protože se dost často stane, že ve velkém větru vám konec, když to máte na špůlce, ulítne a může se vám to utopit. Takhle když to máte na háčku, tak se ani nemusíte bát to vyhodit do vody a kdykoliv se pro svoji kotvičku můžete vrátit a nepřijdete ani o tu kotvičku. Máme pro vás tip, co je důležité mít s sebou na velkých vodách připravenou ve člunu, když čekáte na záběr. Jedna z prvních věcí je kotvička. Další věc jsou nůžky a další je backlead, náhradní olova, bojlí jehlu, zarážky, samozřejmě nástrahu, na kterou na daných místech chytáte. Dále bych nezapomenul na náhradní vlasec. Jestliže zavezete někam v noci o kus dál, než jste původně měli, přijedete na břeh, zbývá vám 5-10 metrů ke stojanu, nemáte vlasec, je dobrý mít náhradní cívku v lodi,
jednoduše přehodíte, svážete, vyjedete si na břeh a tam už si to můžete v klidu dodělat. Další věc je velký podběrák a podložka. Když zdoláte kapra, abyste ho mohli v klidu vyndat, dát do podložky, položit svoji montáž a jet zpět. Protože jestliže zavážíte 600 a více metrů, tak se vám dost vybíjí baterie a je zbytečné se vracet na břeh. Děkuji a další tip příště. Tahle výprava je za náma. Doufám, že jste si to užili stejně krásně jako my. Podařilo se vidět spoustu krásných kaprů, tentokrát to opravdu vyšlo parádně. Pokaždý to takhle není. Takže přeju vám, ať se vám ty výpravy daří tak, jako se povedla tato naše. A někdy příště na našich výpravách. Ahoj.